Zdravím vás u dalšího dílu a tohle z toho ani nevím v podstatě, co v tom díle budu dělat, ale co je podstatný, tak je, že jsem trochu farmil XP, trochu víc. Teď jich mám 38, ale to už je druhá várka. V první várce jsem si za 47 levelů jsem si oenchantil krumpáč a mám na něm efficiency na 4, což je úplně epic. V praxi to funguje tak, že v podstatě i hlínu mám jak ten instant mine, jo? Takže je to prostě úplně libový. A za těch zbylých 38 já mám, jo, tady jsem to trochu takhle vylepšil, aby se mi toho sem vešlo víc, protože kořisti ze skeletonů bylo tolik, že se mi to nevešlo ani do jedné bedny. Tady máme takovýhle neskutečný množství šípů, což jako mně to taky přijde úplně neskutečný, ale ono to fakt jde hrozně rychle. A takovýhle kostí, takže v bone meal fakt nebudeme mít to. Žádnou nouzi. A když už sebou mám ten look, tak bych si mohl vzít nějaký šípy. A vezmeme třeba 300, taky to bude stačit. Já stejně nevím, co budu dělat ani, takže nevím, jestli je vůbec budu potřebovat. Oenchantíme si ten meč určitě. Tady naše pole postupně funguje. Já to tady ještě pokosím, i když jsem to dělal před chvílí. A ještě to zaseju. Tak. Mám teda ten sklad rozdělený v podstatě na většinu věcí, který vůbec mám, tak mám každou v jiný bedně, kromě téhle bedny, v té je prostě bordel. Tady jsem si takhle dal pěkně za sebe sedla, za sebe kyblíky. Tohle jsem si nedal za sebe, proč? Ale koleje by taky mohly být za sebou. No. Jídlo je tady. Uděláme si z toho rovnou chleby, počkat. Tady můžu dvě nechat, ze dvou nic neudělám. Už nám hraje zase hudba. A mám tři chleby. Jo, spotřeboval jsem úplně všechno Rotten Flesh. Protože, jak známo, tak bojem člověk má větší hlad, takže já, když jsem stál u té exp farmičky a furt jsem do nich takhle mlátil, tak jsem pak byl neskutečně hladovej. Takže jsem tam spotřeboval úplně všechno a tohle to jsem tady teďka zabil nějaký dva zombíky. Takže opravdu jsem vypotřeboval úplně všechno. Tohle si sebou vezmu pro jistotu. Já teda v dnešním díle jsem chtěl původně vlastně, už si vzpomínám, killovat endermeny. Jenže já jsem den, on je den teda, takže teďka ještě nebudeme killovat endermeny, ještě k tomu prší, no tak to je fajn. To jsem si vždycky přál, tyjo. Máme, když vidím tak ty stromy, tak máme nějakých jeden a půl staku dřeva, což já, hele, tady jak je poušť, ne, blbost, tady není poušť, ale tady je to pod tím, ale tady je poušť. Jak tu nepršíte pěkný. Ale hele, vypadá to, že buď se smráká, nebo je to tím, že prší. No. Každopádně nevím, co budu dělat, než se úplně setmí. Možná bych chvilku mohl jít někam
do toho lomu, jak tam byly ty slimové, tak tam máme vlastně ještě jeden ten objevený opuštěný důl, který kam jsme se ani nekoukli, tak já se tam podívám. Počkat. Jsem zapomněl to, co jsem řekl, že jsem chtěl dělat. Chtěl jsem si udělat meč, ale je fakt, že já mám tehle. Ten jako na ty pavouky, ten je trochu na prd, ale zase spotřebovávat další diamanty se mi taky nechce, takže vezmu železo a udělám si železný meč. Možná je to trochu škoda levelů, ale tak zas tak moc jich nemám a dost rychle se nadělají další, že jo, takže si ho enchantím, pokud možno za 38. Hele, 27. 43 je škoda. To nabízí nějaký malý furt. Buď malý, nebo moc velký. 34. 33. 37. Ale tak jo. Pic. A teď na tom bude úplně stejná kravina, jako je na tomhle, ne? Oh, Smith. Nevím, co to je. Ale je to myslím dobrý. A mám to na 5, což je pěkný. A začíná noc. Takže já bych řekl, že na adventuře po Endermanech, nebo nejenom, bude to prostě velká noční adventura tohle celý. Takže já si sem uklidím věci, které asi nebudu potřebovat. Ten meč si tu taky nechám. Přece jenom, kdybych umřel, tak je to zbytečný, že jo? A potřebuji sebou něco? Vezmu si sebou radši nějaký materiál. A mám tady... A vezmu si železný krumpáč, kdybych to nějak potřeboval se někam dostat nebo něco zbořit, abych se někam dostal. Tak vyrazíme. Už je úplná noc a půjdeme na poušť, protože tam prej, myslím, se spawní potvory víc. Zatím vidím samý pavouky a tak nic. Jediný, co tady není, tak jsou endermeni, který potřebuju. To je dobrý. Tak co? Hele. Já myslel, že jsem dost daleko. Aha, já jsem se tady zasek. Já jsem ty díry vykašlu. Tak určitě to budu zadělávat, že jo. Spider. Zatím nevidím moc efekt toho. Ale tak jako... já to můžu zrovna používat na něco, na co to není, že jo, takže... Ale, si tam ubral. O ten kaktus. A stejně jsem ho dal na 3. Dobrý. No. Ale tak co? Pic. A konečná. Nikdo po mně nejde. Ale jo. Bych se divil. Ale teďka už ne? No. Ale půjdeme tam zase k tomu pavoukovi. Au. No jo, ježiš. Dvakrát do mě musel bouchnout. Furt nic? Žádný enderman? Co? Další pavouk? Vy jste do háje. Pavouci už a všichni kromě endermanů. Jo, jenomže, jak to tak vidím, tak endermana nebudu moc najít. A až nějaký ho najdu, tak buď mi z něj nic nepadne, a nebo zabije on mě. To jsou dvě možnosti. No. Hele, co ty?
No, zatím nevidím moc význam toho au, ježiš, tebe jsem měl sejmout. Toho enchantu. Hele, toho kostlivce jsem dal na jeden zásah. Aha, tak to možná bude něco proti kostlivcům. Jo, tak mám jedno proti pavoukům, jedno proti kostlivcům. Au. Já jsem blbec, jsem se nevšiml. Je tu někde nějaký Enderman? Široko daleko žádnej. No to je pěkný teda. No, fakt že ne. No do prkený pohrady. No. Co, trefím tě? Jo, pejzo. Pejzo. Pejzo, jo. Ten střel po mně. Pec, pec, pec. Ano, tak tohle z toho. Hele, Enderman! Hurá! Já si tady poberu ještě ze skalíka, když je fakt, že skeletonní věci ani XP nijak moc nepotřebuju, takže ty běž pryč, ale tady byl, slyšel creeper. To bylo blbě. Ale jeden, pic druhý, pic třetí, ještě toho druhýho, ať mě to neotravujou, když si budu povídat s Endermanem. Teď ho nevidím, teď ho netrefím, no. Pic, hotovo. Tak. Vezmeš si? Jo, dobrý. A konečně máme Endermana. Ještě ho zabít a získat Enderperlu. Ježíš creepře! On tady je ještě creeper. Boom. Headshot. Boom. Headshot. Boom. Tak. Teďka už mě tady nic otravovat nebude. Dobrý. Tak co? Tak jo, jeden zásah, hele. Druhý, tamhle. Třetí, čtvrtý. Hele, tamhle, tamhle. Kill. A nic! Já to říkal. Nic mi z něj nespadlo. S ním to jedno maso. Ani mě to neotrávilo. Wow. A budu pokračovat v naší velké noční adventuře. Pic. Pic. A pic. A pic nic. Ale jak to tam svítí? Jo, ty po mně vlastně půjdeš, co? No, není den. Jo, ty taky. Au! No. Nikde žádný Enderman? Ku podivu. Je, skalík. Pic, jeden, pic, druhý, pic, třetí. A já jsem neměl plně natažený, no. Dobrý. Boom, headshot. Boom. A bom. Bom, ale. Tohle, ne. Teď to byl headshot. Teď ne. A teď taky ne. Ježíš, já mám prostě smůlu na ty Endermany ve chvíli, kdy je chci. Kdy je nechci, tak jich mám neskutečné množství, jako třeba v tom v Super Hostile Map gameplay. Tam jsem jich měl furt nějaký. Ježíš, on zase začíná den. Tyjo, to už nahrávám 10 minut. Zabít. Ježíš, vás je tu najednou nějak moc. Bum. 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 Bum.
Ježíš, on ho mohl zastřelit, já jsem blbec. Já chtěl strefit skelíka. Dobrý. No jo. Ale. Oh, creeper. Ježíš, já do něj střílím, když ho mám tak blízko. Jo, creeper. Ale. Proč do nich střílim? Mě to baví. Za mnou žil zase zombík, co? Pět ho a pět ho a hotovo. No, tak už máme zase den. Ty mě neštvi. Jsem si říkal, že bys měl hořet. Endermeni nebudou. Jak tomu uhnul? Počkat. Já jsem na písku. Levitujícím. Ha. Ne, nezavalil jsem ho, škoda. Jsem myslel, že bych ho mohl zavalit. No, pojď. Pic. Pic. Je, ještě. Pic. A je. Tuhej. Jak někdo třetí. Já chci Endermana. No, teďka už ho asi nenajdu, ale... Tak jako tohle to nebylo moc úspěšný. Dobře. Půjdeme domů. Půjdeme do toho dolu. Nebo lomu. Či co, jak si tomu chcete říkat. A tam se podíváme do toho... Deadmineu. No. To je asi tak všechno. Co teďka k tomu říct, protože to byly faily tohle. No teda žádný významný, ale jako žádný Enderman, to je blbý. Jež tady... Ježiš, ono tam ještě furt prší? Co to? Jsem si říkal, že jsem slyšel dopad lámání pastelek. Nebo teda zvuk lámání pastelek. No. Já... Tady nic vlastně neudělám, jenom si vezmu... lopatku. A vezmu si tenhle krompáč. Ne, takhle. Jo. A jde se, ale tyhle. Hop. A tady jsem jednou zavadil o tuhle hranu, možná už jsem vám to říkal a umřel jsem, takže radši neskáču tolik. No, možná bych to taky mohl někdy dodělat na ten bedrock, jak jsem původně chtěl. To dodělám do dalšího dílu. No, protože v záznamu je to blbost, že jo? A jo, a nemáme uhlí, takže budu těžit i uhlí. Nebo teda máme uhlí, ale asi, já nevím, nějakých 20 uhlí. Což je fakt málo. A s tím to jde tak krásně, že ho budu s radostí těžit. Tak. Hele, tady je další. Hele, tam je chodba, ve který už jsem byl. Jo, už vím, kde jsem. To je pohoda.
Zase se najím. Utíkáme to nějak rychle, to jídlo. Tady poberu železo. Tady není nic, není. Hele, tamhle. Ne. No, půjdeme se podívat do toho dolu. By mě zajímalo... No, tak to můžu vlastně vyzkoušet. Hele, vezmu houbu. Nejdřív ještě. A chtěl jsem říct, že by mě zajímalo, jak rychle se tím těží obsidián. Hele, tady jsem zapomněl železo. A nemám. Mám jenom... Nemám. Já jsem chtěl říct hlínu, že nemám. Ale mám kobl. Ty jo, to je dobrá rychlost. Sice nemám co s tím, ale to nevadí. Všechno se hodí. Jo, tady byly ty diamanty. No, za tu chvilinku mám stak uhlí. Ale tady to potěžím takhle všechno. Tak. Takhle by se z toho dalo lehce vylíst. Tam nic. Jo, tady bylo lávový pole. Pobereme ještě uhlí. No. To je krásná rychlost. Hop, hop. Dobrý. Tady to asi nebylo, co předtím. Jo, tady byl ten bedrock, tady jsme byli ve vánočním díle vlastně. Jo, tamhle jsme říkali, že to nikam nevede, tak já se tam zkusím ještě kouknout, takhle kolem lávy. Je vždycky užitečný se kouknout. Pokud tam něco je teda. Takže ne vždycky, ale tak jako. Ale, hlína. Ne, já jsem tam kopnul taky. Hele, a slyším zombíka. Tam nic. Hlína. Všude hlína. Já slyším jako kdyby nad sebou. Co? Nejseš tu někde schovaný? Jo, taky bych mohl dát nějakou tu torčku. Nejsou tam. Tak tam někde. Tam? Tak sakra. No, že by pode mnou. Ty jo, jsem kop přímo pod sebe, to jsem neměl úplně v úmyslu. Si udělám schůdky nahoru, kdyby to bylo potřeba, kdybych tam spadl. No to spíš udělám takhle. A tolik jsem to kopat nechtěl tím. Heď, to bylo hodně blízko. Tam? Taky ne. No tak já už nevím. Nevím, kašlu na něj. Ať si zombíkuje. Mně je to jedno. Já tady potěžím hezky redstone. I když takový haldy, jaký ho mám, asi v životě nespotřebuju. Redstone a lapisu mám tyjo od každýho asi... Aha, tady nevyskočím. Od každýho asi nějakých 5 nebo 6 staků, to vůbec nepotřebuju. Z lapisu dělám lapis bloky, že jo, ale z redstoneu co, že jo, maximálně tak nějaký vynálezy. Což jako, ne, že bych nějak neuměl s redstoneem, to jako třeba ten sedmý segmenták jako ten jsem docela dal, ale, hele, tady je tam ten vchod. I když jako většinou, co chci, aby se mi povedlo s redstonem, tak se mi to nepovede. Ale... aspoň to chápu, ty jo. No. Hele, lapis.
Ještě to, o něm mluvím, že mám taký haldy. Jsem si říkal, že by neměl kamarády, tady co, už nic. Ne. Tak jo, tak tady to nebylo moc velký. Ale ne, pavouci. Ale tady to zase nikam nevede, co? Ne. No jo, ku podivu. Ale to bude normální pavouk tady někde nahoře. A tam vyplavu. Zaspu to tam. A on mě mezi tím sežere. Ježiš, co je to tady za dňuznu. Aha, tak ten byl asi tam vedle. No tamhle nahoru nepolezu, na to se vám vykašlu. Železa máme taky málo, jsem si vlastně uvědomil, takže železo bereme taky. Tady ho bylo docela dost. Další železo. No. Tak. Ježiš, meč. Dobrý. Hele, tady to nikam jinam nevede. Tohle je... No, tohle za prvý vede zpátky a za druhý... Hele, kam vede tohle? Tady by se dalo vylíst v obou stran, to uděláme. To svítilo, jak kdyby tady ta láva... Jo, tamhle ještě je láva. Jo, já tady jdu pozadu a vůbec... Hele! Jo, aha. Jsem si říkal, co se to rozsvítilo. A on redstone... Ale, mečem kutat redstone určitě. Tam bude láva, ne? Hele, hustý. Jenom jedna vrstva. Tady jsem... Tamhle jsem byl. Asi, nejspíš. No. Každopádně víme, že nikam to nevede. Nikam... Kam bychom se chtěli jít kouknout. Ježiš, už zase voda. Mám pocit, že tohle je propast. Nebo teda propast. Ta... Kanion, ne kanion, trhlina. Jo, to je to správné slovo, o, ty si tam zůstaň. Nebo ne. Tak, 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 tak. Je to nádržka na držku. Hele, diamanty! Oh yeah. Creeper tamhle. Tak jo. To obkopnu, ale že by byl jenom jeden. Hele, zombíku, kde seš? Jo, to, aha, to nebyl creeper. Jo, byl to creeper. Kill, umři! Do prkený ohrady. Já na ní mlátil a já na ní nedošáh. Jak to, že když já na ní nedošáhnu, tak jeho to vyborcuje stejně k tomu, aby vybouchnul. Ale že by tady byl takhle jeden opuštěný? Chudírka malej. Aby se nebál. No tak já ho vykopnu. Tady se ještě tak jako porozhlídnu. Ne. No, každopádně tady vím, že to vede rovně. A tady vím, že to vede. A tamhle máme... Hej, to vypadá hustě. Také ty dvě vody a uprostřed toho ta láva. Hej, tak to je pěkný. Wow. Ježíš, ty bublinky jsou blbý. No, to do... Aha, já jsem furt otrávený, tak s ním voko. Au. Jo, no jo, to mi ubírá. Já s ním chleba. No ale přidá mi to hlad, no tak. Tak jo. Teďka nebojuju, tak můžu mít... pár životů dolů a teď se mi zase doplnějí.
Mít Diana akční liště, to je dobrý. Jo, jenže co s tímhle, to je mi taky na prd, tohle. No, zadělávat to nebudu. Já půjdu hezky opatrně učit se kolem. Jež, to je rychlost. A ten redstone už se vykašlu. Hele, dia. A zombík. A skelík. Ježíš, já nemám rád tyhle ty římsy. Ale. Čekej. No teď můžeš, teď tě zabiju hned. Ale pojď. Já tě sejmu, ty hade. No. No, vidíš, jak to dostáváš. No, dostali mi tam věci nahoře, ale to mi fakt nevadí. A ty XP, jak za mnou přišli. Další diamanty, ty jo. Hele, hele. Další hromady diamantů. 3, 2, 1, teď. Ne, takhle. Si to tady hezky obkopnu. What the fuck? No, já si sem hodím ještě světlo takhle. Já si chci být úplně jistý, že... Já mám pocit, že zase slyším nějakýho zombíka. Z toho mám halušky úplně. Možná. Nebo ho opravdu slyším. Oh. To ne. No počkat, já budu rychlej. Ne, tam se to nedá položit. No tak nic, kašlu na to. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5. Pěkně. No. Ouč. Tam bych nechtěl spadnout. A tam už žádný světlo, tak já si tady udělám takhle chodníček. A abych do toho nespad. Jo, to je voda. Jsem si říkal, že furt slyším nějaký zvuky. No. No. Tak. Se budeme zase posunovat dále. A. Jak to tak vidím, tak tohle zase bude takový minovací díl, už zase. Když původně neměl být. A takhle to uděláme, ať mám schody hezky. Jo. Tady, ale co bylo tady? Tam je láva nebo co? Jo. Správně jsem to odhad. Je. Yeah. Nechci, aby mě to unášelo sebou. Takhle. Hele, tady, jo, to by mohlo být nebezpečný. No, ono vůbec takovýhle ty římsy jsou hrozný. Ne, takhle, tak. Takhle. Ježiši Maria. Já naivně doufal, že se toho zbavím. Ale. Takhle. No, tak. Zkusíme kopnout kousek. Co? Nepokračuje tady něco? Železo. Jo, nevidíte. Ale mečem ne. No, takhle daleko asi nic už pokračovat nebude. Tak ještě dáme tak nakonec torčku. No, a řekl bych, že to pro dnešek utnu. Tak nějak došmajdám domů. Dneska toho teda obsahově moc nebylo. To se omlouvám. Co to bylo za zvuk? Já mám ty zvuky hrozně potichu. Nechápu, proč mám to nějaký buglí. Tak fakt nevím, co to je, a mám z toho úplný halušky často, takže pokud vy víte, co to je, tak jako
Se nedivte, já tam mám nějaký divný. Tak tady kopnem. A tady jsem si neblaze všiml, že to končí. Takže vím, že sem už nemusím chodit. Sice jsem řekl, že jdu domů, a přitom jsem se sem podíval, nevím. Jožuš, ne. Au. Jau. To bylo blbý, ale naštěstí jsem aspoň neumřel s těma diamantama. Tak, hele, tenhle ten creeper úplně nahoře. Mám pocit, že... buď je ráno, nebo večer, protože podle té mlhy, jak tamhle je červená, tamhle je taková světlá, tak tam buď vychází, nebo zachází slunce. No, to je jedno. Možná bych se taky mohl pak někdy vydat na druhou stranu. Tý pokliny, myslím, tam jako. Teďka už mám zase plný život, tak si vezmu meč. A já to teda ukončím. Tady přeskočím lávu. Je. No. A dosunu se domů. Offscreen to teda tady asi dodělám na bedrock. A příště, co asi bude, tak bude to. Bude Spellbound Caves budou. Je! Ty jo. To bylo špatný tohle. Příště budou teda asi Spellbound Caves. Mě to fakt dost baví, takže z toho bude hodně videí a jak to půjde, tak budou často. I když já vzhledem k tomu, že je konec pololetí, tak všude neskutečně jejich povinností a ještě k tomu, když mi vycházejí blbý známky, že jo, tak je to blbý, když mi vycházejí blbý známky, no. Tady se mi to nevejde, to jsem moc nevymyslel, tohle. Jo, vidíte tady, kolik mám lapisů, který mi v podstatě k prdu. No ne, v podstatě ten mi je k prdu. Vrátím sem ty. Hele, ty jo. Jsem spotřeboval celý stack. No, já jsem si říkal, mám toho hodně, potřebu s tím nějak šetřit. A tak. Ne, jo. Taky dám to vypalovat, ale to bych to musel vzít sebou na to, abych to mohl vypalovat. 4 budou asi stačit. Tak, takže já se s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Koukněte se i na další, koukněte se na předchozí, jestli jste je neviděli. A zase taky ty kecičky na závěr. Prostě uvidíme se u dalšího videa, jestli se na ně podíváte. A... ciao.